Dans un temps certain, d'accord. يعني ابو برز تمام tak to lajknu, to je ty pískání jako kdyby si a on se rozjíždí sice pomalu, ale tak to je, ale tak to je kuby. To bude krátký vydání tak. Covidové náklady mají, no. Tak já budu mít dotaz, už to mě se zkusit.